táta kopečeš, tak jsou být tyhle. Ty jsou dobrý. Teď ještě je zkus. Ještě je tuho. Jedna nožka. Druhá nožka. Druhá nožka. Tak, tak, pojď. Nožičku. Nožička. Tak linku a máš to. Linku. Tak ti to ubuju, neboj. Tak linku daj tam nožičku. Tak. A máš to. A máš ještě vyžouva. A máš ještě vyžouva. A my půjdem do kina. Kde ty do kina, co hrajou? Uhrajou tam písničku. Písničku. Tak vy jdete s tatínkem do kina, jako maminka s tatínkem, že jste se naparádili. A jdete do kina, jo? Jdeme do kina s akádami. A s akádami. Tak jsou hodný klaunové. A kina. Vy jdete do kina, aha. Tohle